Ahoj kamarádi, já jsem Snake a vítám vás již u 13. dílu Let's Play na hru Ghost Recon Wildlands. Jdem na to. V minulé epizodě jsme nasekali LVE a pak jsme vlastně osvobodili tu doktorku, nebo unesli. To znamená, že vlastně Elway ten byl tady, ta doktorka tady a dostali jsme přístup teda k šéfovi výroby. A jak už jsem říkal v minulý epizodě, tak máme přístup k těm třem šéfům, těch zástupce šéfů jsme nějakým způsobem získali z nich informace. Tak, hele, a teďka jdeme teda na zástupce šéfa pašeráků, aby jsme se dostali přímo k šéfa pašeráků a tím dostane se tam tím způsobem, že zase nasekáme tady ty jejich poddaný. Jejich tady pět, tam u těch ostatních byly vždycky čtyři. Ne, u toho prvního tady bylo taky pět. Tady byly čtyři, tady byly taky čtyři, tady je pět, ale začneme tady pěkně takhle od spoda. Je mi jedno, kde jsou, my je nasekáme i tak. A už se těším. Hele, tady tohle z toho až doděláme, tak potom ty šéfy bychom možná zvládli v jiný epizodě. A Elsoň asi necháme až na závěr. Takže dneska půjdeme na Elgato, já se to tady napíšu jenom, abych měl jasno, který už máme zlikvidovaný a který ne. Takže Elgato. Gato, tak. Jinak u toho LV, tyhle, tam na tom území, tady jsem ještě nevyzbíral ty věci, nebo vyzbíral? Jo, já už jsem to vyzbíral. Tak vidíte, to si ani nepamatuju, tady koukám jenom, tady jsou vedlejší questy. Ale collectable z věci jsem vyzbíral, takže v tom případě si tam škrtnu ten vykřičník, ček, já jsem se otočil neškrt. A měl bych mít tady tohle taky z krku. No a my jdeme teda na toho Elgato. Je tady nahoře. A tady nějaký collectable z věci jsou, takže je tam docela dost, takže se tam dám k tomu taky vykřičníček. Protože všichni sami víte, že my máme jako prioritu udělat platinovou trofej, takže pro nás je podstatný prostě všechno vyzbírat. Tak já se přemístím semhle. Jinak mě minule někdo od vás napsal u minulého dílu, že proč jako dělám znovu ty mise, když je mám hotový. Já jsem to říkal na začátku, říkal jsem to i několikrát během téhle série, že já to rekapituluji z toho důvodu, jak to říct, aby se ukázaly všechny tyhle příběhové mise, tu příběhovou část, aniž bych to začínal úplně od začátku, protože spolu s tím já si dělám i platinovou trofej, takže jakoby vlastně vyzbírávám tu mapu a dělám to zároveň s tím, takže vlastně rekapitulujeme všechny ty mise, nevynechávám ani jednu, takže jako kdyby jsme jeli tu kampaň celou znovu. Rekapitulujeme si všechny ty mise, tím pádem vlastně dohráváme celou tu kampaň, s tím, že si u toho dělám platinu a expím si tu postavu ještě dál, než jsem ji měl vyexpenu. Tak hele, takže my spustíme teda první misi s názvem Chemik. Tak, zajměte chemika Santa Blanky, yes. Takže budu muset někoho unést, tak je to daleko. Jeden kiláček, tak to bychom mohli dojet. Tak já jsem tady tu dodávku. I když tyhle, co když to bude nějaká honíčka, tyhle. Je to jenom pro dva lidi, ale víte co? Ne, já vždycky kámo granát házím. Já se vezmu. Obrněný transportér, trofejový nákladňák, základní. Obrněný vůz tady. Tyhle prostředky zjeví někde úplně mimo. Tady to spawnování těch aut jsem nikdy nepochopil, tyhle. Tak. Jinak docela přemýšlím, že ten
Ghost Recon Breakpoint asi taky dohraju možná solo, protože takhle konstantně se věnuju tomu příběhu. A když jsme to hráli v koopu, tehdy, tak jsme ten příběh úplně neřešili. A napište si do komentáře vy, jak byste to chtěli. Doufám, že to zase nebudu nějak složitě objíždět, ty vole. A mělo by to být tam na tom v kopci, takže snad ne. Tady to unášení těch lidí, ty vole, to je někdy fakt jako dost náročný, když vám začne zdrhat do toho, vám začnou tyhle týpci na vás útočit. A teď se musíte snažit ho ještě nezabít, ne? Pozor! No, já tady zaparkuju. Jdeme to tady proskoumat. Jsou tam nějaký informace. Takže ty taky se pokusím vzít. I've got eyes on the chemist. Here's our intel on enemy locations. Enemy locations. Odhalíme se ten zbytek. Marking an enemy. Kde se schováváš? Tady je. Tam bude sniper určitě. Ukaž se, no tak vidíš. A tady. Tak snipera. A snipera by se mohli, snipera by se mohli odstřelit hned. A tady je poplach. Kolik ještě poplachu tady? Vypadá to, že jenom jeden. Jo, vypadá to, že fakt jenom jeden. To mi neříkej, ty vole, že ho nevidíš. To je to sejmu i já, ty vole. Já neměl tlumič. Ty vole, naštěstí jsem byl dostatečně daleko. A oni ten výstřel neslyšeli, ty vole. Tam je ten sniper. Dobrý. Ká ten cíl jsme ještě nenašli. Zajímavě to je chemika. Počkej, já se ještě podívám. Jo, on je tamhle. Já se ještě pořádně podívám, kde je. Jo, on je někde v podzemí. Jasný. To prdele. Tak tohle úplně nevyšlo. Ty má to nemám nabitý, kurva, dělej. Dobrý, alarm jsme zničili. A týpek zdrhá, ne? To je v prdeli, vole. Já jsem to věděl, že to poseru, ty vole. Přejeme to borce. Ej, vystřílejte, ty ve. Ne. Kde on je? To už zdrhnul.
Ty vole, já jsem nechal to auto tam. Wow. Jaký auto, kurník? Tady. A s rotačákem, paráda. Dělej. Ty, ty běžíš, vole, když máš, vole, v prdeli, vole, křečka, ty vole, jeď. Super, viděl, že začne zdrhat ten zmrt. To tady zrovna nějaká základna. Ty vole, ty zmrde. A pojď. Ty on je tady ten s rotačákem, tak to úplně vřítí uhu. Kryjte mě do prdele! Kryjte mě! Tyhle ty do mě šijou. Čele, kurva! To je vždycky něco, ty vole, uši. Hulí nám auto, ty vole, jak... Na 1. máje, ty vole. Musíme zdrhnout. Do toho helikoptéra, vej, dobrý den. Je, že byste stříleli, čuráci, ty vole. Tak, potřebujeme jiný auto už. Držubu. Mi zdrhal, vole, teď ty držubu. Ty vole, to auto je tam nahoře. Tak snad to s ním vylezu. Začíná se stmívat. Hej, kdo mě zase vidí? Kdo mě zase vidí? Kdo mě do prdele vidí, mi řekni, kurva, ty vole, co to je zase tohle z toho? Unidad. Hej, no tak na ty jsem čekal tady, no má nejvíc, hej. Zasraný unidadský zmrdi, ty vole. Tam ho věč to, ty vole, nebo mě mrskne, ty vole. Ty vole, proč se to auto muselo spawnout zrovna tady? Jujky, ty vole, první mise, ty vole, a už mám nervy. A jeď do prdele, ty vole. Rebelové mě kryjou, ty vole. Kaby mě mohli pustit před sebe, tyhle čuráci, ty vole. Prostě vždycky, když to nejmín čekáš, tak přijde uniraději, vždycky furt jde máš za prdelí. Tyho, to zatáčí, ty vole, to zatáčí, krásně. Jujky, ty vole, no honem. O bože. Oni ty demente debilní, vole. Začalo to jen tím, že jsem minul toho mamrdskýho mamrda. Helikoptéra, viď? Už tam letí, no.
Ty vole, tady konvoj, no tak to je úplně nejlepší. No, už jsme tady, ty vole. No, tak to vám řeknu, to byla jízda. To vám teda byla jízda. A dobrý, nevzali jsme to, já už jsem to chtěl jakoby resetovat tu misi a dobrý. How many times do I have to tell you? I'm just a chemist. It's okay. I get it. The cartel told you that if you were ever arrested, just tell the cops you're an employee of the factory, you work on energy drinks, and sooner or later someone will show up to bail you out. Am I right? Let me clarify the situation for you. We're not the cops. No one is coming to bail you out. You have exactly two choices. Either start giving up the formula, or start giving up your fingers. You're a smart guy. What'll it be? Excellent work in Romanzo. The cartel smuggling operations just took a huge hit thanks to you. Even if they can get the destroyed plants up and running again, the loss of their liquid cocaine formula has cost them an irreplaceable asset. And killing El Gato has thrown the whole organization into chaos. That's what happens when the boss. A protože to je ženská, tyvo, tak ona umí docela zmáčknout týpky, ne? Tak, jdeme se podívat na další misi. Další mise by měla být Merlikova továrna. The cartel is using a local quinoa factory to pack. To zase k továrně. Já mám jako slumím teda. Budu přijde mi to nějak na hlas. A nebo já to mám možná na hlas. No, ty byla docela velká jako tu hladíčku. Sakra. Zaměřil mě radar. Vám, že nebudu mít rušičku, ty sráči, jo. Ne, nemají, dobrý. Rušičku nemají. I asked the rebels to recon the area for us. Ty dole, ty vole. No ty by se mohli kluci postarat zatím. Roger, target acquired. Copy, target marked. I don't have a shot. Tango down. Marking a captain. Got an alarm. No, tady jeden alarm, tam je druhý. They got 20 hostiles by my count. Sniper out there. Třetí, ty vole, mají tady tři alarmy. Taky není dobrý, ty vole. Vůbec není dobrý. Já to potřebuji udělat teďka trošku čistějiš. I got eyes on a sniper. Target the conveyor belt. The assembly line can't run without them. A shipping manifest from the quinoa. Ale zničte dopravníky v továrně.
Jaký dopravníky? To je tady to? Ne, počkej. Já to označím na mapě. Tohle to. Tady to. A tady to. Mě napadlo to, že bych to zkusil, ale to se nedostane přes tu střechu. Got it, moving. Got the target. I need a better position. Hold up, let me get a good sight line. I've got the target. Tam to asi sundám já. Tak jeden target nám chybí. Tak pojď dvojko. To je, protože nemůžu dostat do targetu. Tak sundáme, co můžeme aspoň. Musela bacha vole, abych zase neminul, ty vole. They got an air defense system. Moving to position. Tam je pod tím sloupem jeden sniper, ty vole. Bych na něj viděl. Jo, to nemám nabít jej. Roger, let me get in position. Got it, moving. Roger that, target marked. That's one less bad guy. Výhoda je, že ten dopravník neuteče. Jo, že... Já taky nemám tlumič, ty vole, hoši. A tamhle vidím na to. Na alarm. A nevím, jestli... Jo, dobrý, rozbil jsem ho. Jeden alarm dole. Já půjdu nahoru do té věže. Protože první, co potřebujeme sundat, jsou ty alarmy. Jo, tam, ne, tam jde o to, že kdyby se to posralo, oni nemůžou vyvolat poplach. Tím pádem... Nepřijdou posily. Ten třetí, ty vole, ten je tamhle. Počkej, já na ně vidím. No tak to je opět luxus. Super. Dobrý. Alarmy jsou dole. Tak. Kde jsou ty schody? Tady. Teď my se musíme dostat to. Já si připravím C4. Tak C4 mám připravený. Ten týpek vůbec není vidět. Já ho nevidím, ale týpci ho vidějí. Tam jde nějaký boreček, to mi přijde, že je docela blízko.
To já na ní nevidím. Dobrý. Už se jsem plotil, se docela bojím střílet, protože minule se mi ta střela neprošla. A mě jich tam víc, ty vole, počkej, já se podívám dronem. Jo, mi tam stojí dva. Moving to position. Got the target to get to a better position. I don't have a good sight line. Roger, target acquired. Target acquired. Standing by. Ne. Tango down. Tak je to v řiti. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak to není dobrý. Ale nemáme to, nemůžu vyvolat poplach. To je dobrý. Já zažím helinu, ty vole. Odkaď? Tu ten se vazal kde? Dobrý, dobrý, to dáme. Oni nám sem budou nabíhat. Posily se zavolat nemůžou. Ty vole, dobře tam choděj, pěkně v řadě. No další, další, tak je to dobrý. A máme tady dalšího pána na holení. Tak. A zůstal tam jeden sniper zádu. Tak, tady máme C4. Máme jsou informace, ty ještě, pro ty si ještě jdu. On an SV antenna. Mark that for deactivation. Je tam munice, ty vole? Tady, ne. We'll leave a marker so the rebels can pick up the supplies later. Pozor, pozor. On je tady vevnitř, ty vole. Jak je to má, tak vůbec nic nevidím. Dobrý, C4 se položil jednu na to. Na ten radar. Další dáme tamhle. I got the C4 primed.
Další tady. Tak, my jsme splněna. A tady jsem ještě viděl dokumenty, tady jsou. Tam v té základě předtím byly nějaké dokumenty, ale vzhledem k tomu, že jsme se provařili, no tak úplně nedopadlo ideálně. Ježišmarja, je to až za plotem. No tak to si děláš kozy, ty vole. Kudy se leze tady z té sračky? Poslouchat to nechci. Jo, a my se teda označíme další misi a to bude energetické nápoje. Počkej, tak musíme opustit než tu lokaci. Nějaký vozidlo. Jak musíš něco zničit, tak to je pohoda, tyhle. Ale jak musíš něco vyzvednout, vole. Evakuovat, tak to je vždycky problém. Tak to teď. Dostanete se do továrny s energetické nápoje. Na energetické nápoje, jo, takhle. Tak jdeme. Vůbec nevidím tebe. Jsem se ani nevšiml, jestli se mi někdy jako ten týpek vepředu vadil. Tohle byla... Jo, počkej, tudy. Já jsem myslel, že to ono, že... Jo, už jsme tady. Rušičku nemá, jak je to dobrý, ne? Já tam ležím, tak mělo by to být dobrý. Nebo je tady v tom bunkru. A zbytek tady zalezli někde.
Ale tady je jeden poplach. To by mělo být dobrý. Víc jich tu nevidím. Já se musím dostat teda... semdle. OK? To by mohlo jít. Ty vole. Ne. Tyhle to auto mělo, ale to tebe provařilo. Co je? Jo, to bylo to auto. A musím tudy dovnitř. A dám toho snipera, já dám. Snad. Pěkně. Ale když on ho nemůže zaměřit, vole, tak já se jdu pro něj. Bez výstřelu. Tady už se rozednívá. Ty vole, to je srač. Počkejme, vyleze tudy. Tak pojďte. Copy. Target marked. Roger. Target acquired. Target is down. Co ještě můžu vidět z dálky? Ty vole. Kurva! Já to úplně nenávidím, ty vole, když se stane. A přece jsem věděl, že tam není nyní čistý výhled. Takže to nedopadne, vole. Jdeme na ně. Samo je teraz. Mě běží tam, víš co? Je větší výdrž, ty sráči, vole, když jsou v tom fighting módu, vole. Ready? Open fire. Copy that. Využíváme stále výhody překvapení. Ta M4 má strašně recoil, tyve, furt to musím tahat dolů. There's the energy drink plant. We get inside, blow the tanks containing the liquid cocaine, and then get the hell out of Dodge. Copy that. Grenade, get to cover. Tak. Chtěl jsem říct, že už je tady čisto, ale není.
Jeden poslední. Tohle. Tango's dead. No hostiles evident. No, jak to zavolal posily, já zavolal úplně hovno. Tak, zničte zásobní nádrže. Dobrý. K tomu výborně poslouží C4. Kde je ta nádrž? On je nahoře, ty vole. Tak se jdeme pěkně v klídečku. Pohodička, žádný stres. Zničit. Jsem zvědavý, jak se tady to budu říkat, vole. Až to, až půjdu na Elsvinia, ty vole. A sám. To bude něco. Proč jste nepřeskočil? Já nechci vám nic říkat, přátelé. Ale být váma, tak to je odtáhnu. Páč, to tady udělá velký boom. How much liquid cocaine you figure are in those bottles, Holt? Enough to melt your face off or just make your heart explode? Actually, you know what? I'm good. Tak kudy se zde je to? Mi to ukazuje na mapě, že by to mělo být náboje. Jo, ono to bude nahoře. Tak továrna energiťáky, vole. Už není. Tak co pak tady máme dále? Elgato. Tady už jdeme jakoby na Elgata, jo? Tak dobrý. Jo, už jdeme na něj. We've got a location on Elgato, Romanzo's unkillable buchon. Track this asshole down. Je to daleko. Skoro 3 kiláky. A já to si vezmu helikopotvoru. Ty vole, hele, ona se objevila přede mnou. Nevěřím. Zabijte Elgata, je, to je to miluju, tak to je vždycky. Easy peasy. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Sak radar. Radar. Dobrý. Unikl jsem radaru. Protože jsem letěl tak nízko, jak hadi prděj. Tak jak si ho dáme? Nějaká unidadská patrola. Hele, už jsem ho našel. Hele, musím ho dát na tutovku prostě. Je co bych na ní? Ty vole. Že on furt chodí. Než by to tam dopadlo. Bych chtěl, aby se zastavil, ty vole, na chvíli. To teď bych na ně mohl vidět. Ne. Já chci sundat, kámo.
I got eyes on Roger, let weapon. Me get in position. Heads up, we got it moving to a good sight line. Copy that. Moving. Roger that. Target marked. Eyes boss on visual target. On the target. I've got the target. Say the word, boss. Got him. Teď to musím dát na jistotu, protože jako prostě nesundám na tutovku. Tak je to v řiti. On zase bude zdrhat, víš co, někam. To už jsem netrefil ten barel, ty vole. Dobrý, jdeme se plně, jdeme se plně. Já slyším nějakou střelbu někde. Máme ho. Pécička. Tady ještě ten, dovednostní bod, já ho tady hnedka vemu. Takže o tohle jsme vyloženě informace nepotřebovali, tady toho stačilo prostě jenom sundat. Metal over here. It's gonna break some poor thug's heart to lose this. Dobře, Helena, tak asi ještě tak vezmu. Ještě tady odsud. Jo, hele, počkej. Identifikujte tělo. Aha. I got one narco. Where you got him? Close to the helo. Já už bych odsud to šel do prdele. To vole, tak ten se tady dobře rozmás, vole. Dobrá fotečka, kam. Understood. We'll keep after him. I might be able to help you with that. The chemist you brought in gave up a possible location on Elgato's home. I'm pushing you coordinates now. Solid copy. We'll check it out. Mi se splnila, takže Elgato je Deto. S kartolákama já se neseru. Tak, bereme potvoru. Já nechci zakončovat epizodu tím, že tady jako jen tak jako to jo, prostě základny. Ká pozor, tady byl někde radar. Já musím být někde v údolí. Nesmím být na žádném vršku. What the fuck? Ty vole, mě trefila unidacká základna. Kurva. Já zkusím schválně si... Jestli zdrhnu. Dělej! Hello,
Tak, dobrý den, pánové. Ten kaktus, jak jsem rozsekal. Mě to sedí na noze, tyhle, co to je zase. Jo. Tak jo, hele, já se podívám teda, jak jsme o tom. Tady u toho mám teda vykřičník, že tam ještě musím vyzbírat ty věci. A další mise, přátelé. Tady si udělám jenom fajfku, ale vykřičník tam zůstává. A další máme Antonio. Antonio, já se jenom podívám, jak vypadá to jeho území. O, tak tady to taky nemám vyzbíraný ochu. A vůbec. Vůbec. Takže u Antonia si uděláme taky vykřičníček. Tyhle, ještě to musíme vyzbírat hodně uši. Nicméně, hele, borci. Elgato je tuhej, kámo. Takže toho už řešit nemusíme. A příští epizodu si dáme na mušku Antonia. Každopádně pro dnešní díl to je všechno. Já doufám, že se krásně bavili. Pokud ano, samozřejmě budu rád za like, komentář nebo sdílení tohohle videa a u dalšího dílu. Nazdar.